Takže rebelové nezautočili. A do háje. No further now, senior. Jo, dobrý, to je agent. As you wish. Our men are exhausted, senior. Tak opět, jak jsem zmiňoval, soustředěním politiků na... verbování, výborně. Každý voják se momentálně hodí. A jsme i na tom dobře, co se týče celkových statistik. Takže to je určitě dobrá zpráva. Jo. Konečně kavalérie, to je jeden z nejdůležitějších, fakt nejdůležitějších prvků. Bez toho se nedá obejít. Mon roi. We shall camp here. Žádný ze středověkých bitev. Rychle dotrénovat. No nic, no, bude aspoň částečná síla, částečná armáda, to se nějak využije už. Vlastně jsme se mohli podívat, jak vypadá líniový rodový strom. Takže jeden z nich bude dědit strunu. Hádám, že tady tenhle ten. To znamená, kde ho máme. Tady. Výborně, takže to pošleme. Taky k armádě, která se spojí a dobije to město, který vojevůdce zklamal, a to velice. Seigneur. Vzhledem k tomu, že to bude dědič strůnu, tak potřebuje nabrat vojenské zkušenosti, potřebujeme ho vrhnout do víru bitev. Momentálně teda jedný, no. Tak, rebelové z Hornu opět nezautočili. Je jich velká chyba, já tam budu čekat asi veškerý kola, než budu mít sílu, nebo dokud oni se nerozhodnou na mě zautočit. Což bude pravděpodobně trvat dlouho. Protože nemá momentálně kde brát vojsko na takovouhle vzdálenost. Výborně, finance jenom letí nahoru, to rád vidím. To se zajisté určitě hodí. Your will, mon roi. As you wish. Tak. Teďka poberu co nejvíc zdravých mužů, co to jenom jde. Orders. Seigneur. Your majesty. Your will, mon roi. Tohle. A začnu opětovný postup. Na tohleto město, který tady ani nevidím, jak se momentálně jmenuje. Rostock. Tak to hádám, že do tří kol padne. Bude muset, nic jiného mu nezbývá. No a momentálně... Takže uděláme menší průzkum královstvím. Jsme na tom s daněma. A výborně, kde můžeme stavět nový věci. Kolik nám to přidá schválně. No a nic moc teda. Takže to zatím stavět nebudeme, nejdřív postavíme takový hlavní základní budovy. Hlavně soustředění na rozšíření hradů, na to je potřeba finance nejvíc. Na pole. No ale koukám, že financí máme dost, tak to si každopádně ty markety můžeme určitě dovolit, na to finance jsou. Magburgu bude za chvilku, taky budou stáje, což je perfektní. Monoa. Oui, senior. Is there something to discuss, mein guter Mann? Tak chci mluvit s Němci. Tohle to se možná některým nebude líbit, ale...
Agreed. Jak se to tady dělalo, sakra. Something else? This is good. Výborně. A teďka další věc, spojenectví. A jestli ho přijmou, tak zase na druhou stranu udělají největší chybu svýho života, kterou za pár set let budou I doubt the Kaiser would approve. I must... Of course, please, go on. A kurník. Takže určitě musím chvilku asi počkat, až se mi podaří Dobrý. Až se mi podaří s nima teda zlepšit vztahy. Není to kvůli tomu, že bych Němce chtěl ušetřit, právě naopak. A momentálně chci, aby oni nabrali i taky sílu. Já se těším spíš na střety s Němcema, až budou mít pořádnou armádu, až bude vlastně s čím bojovat. A momentální situaci potřebuji s nima hlavně smlouvu kvůli tomu, aby mi tady nehrozil útok na Lokét a Prahu a abych se mohl v klidu soustředit na obsazení důležitých provincií. Takže rebelové opět nezautočili. To je krapet nevýhoda, my potřebujeme samozřejmě, aby co nejrychlejc mě napadli a konečně... A konečně se mi podařilo dobít ten podělaný hrádek, jak se jmenuje? Horn. Ten potřebuji získat konečně. Akorát zdržujou. We march on our victims, senor. Jako ani teďka, se mi to nebude chtít dávat hnedka tu bitvu, nebude se mi chtít, ale zvlášť takováhle armáda, to už... Tohle to už není možný, tohle to už musí vyhrát, jako i kdyby nechtěli, takže to jim nechám, ať to dobijou a vyhrajou to snad teda. Jestli ne, tak to už jako opravdu budu popravovat, ale jako doslova. Pošlu do bitvy a nechám je tam... No nic. To je to kolo už momentálně, jaký se nedá nic, jak tak koukám, dělat. Takže určitě dál Vratislav. Jo, určitě, ať má potomky, se nám určitě hodí. Příjem českého království nádherně stoupá nahoru. Což je paráda. A zaručeně to takhle necháme, aby to takhle zůstalo. Nic jiného si snad ani nepřejeme. Ojojoj, no jak jsem říkal, momentálně trénovat hlavně těžkou jízdu. To bude hlavní část armády, co se týče pěchoty, tý je až dost. Možná už i moc. Oui, seigneur. Closing to engage. No a tak teďka držte palce, to je to, není možný, to je to, musí to být. Už by jsem si i sám říkal, kdyby to nevyšlo, to by prostě nebylo možné. Ne, prostě nebylo. Noble, mon roi. We have triumphed. We hiding on your order. Takže tady necháme to úspěšného generála. Orders. Ať si v tomhle městečku hezky sedí na zadečku. There is no glory in prohrál jednu bitvu, už o něho nemáme zájem. Ready and able. Glory to mon roi. Tak a rychle na další město. No further today, mon roi. Jinak jak tak koukám, příští kolo rebelové už 100% zautočejí, nemají na vybranou. Moje armáda ovšem v tomhletom zrovna není jedna z těch, kterým bych se chtěl postavit, nicméně tam mám poměrně dost řád kužostřelců, takže by to až tak velký snad problém neměl být. Takže dá se říct, že já dám teďka další kolo a za chvilku se uvidíme na bitevní mapě. Vy
victoire most noble. Takže nakonec bitva se ukázala jako příliš jednoduchá, takže jsem to přeskočil. Jinak, tady tenhle ten, a už to začíná, tady už jsou Němci. A jsou těsně před Prahou, tak to se mi nelíbí. Tohle jsem se právě chtěl vyvarovat. Nejdřív potřebujeme obsadit všechny provincie, které tady okolo jsou. A dokonce ještě 6 stahů na to, aby se dobil Budušín a dostane se 2,5 tisíce florinu, takže... Florinu. No, takže snad je ono. Tak zkusíme zase vyjednávat Němce. Já sváhání odmítnul, od smlouvy s Němcema jsme teda krůček. Nicméně se mi nelíbí tady ta situace s těma Němčourama před Prahou. Ale tak zatím se to nechá bejt. Přece jenom tady v hradě je těžká jízda poměrně relativně, takže i kdyby se o něco pokusil, tak budu schopný příští kolo zasáhnout. A že v Olomouci není nic potřeba zatím stavět. V Loktu a určitě kovář se hodí. No a tady. Ale jo, v Poznaně by se mohl trénovat stavě taky. To pytle. Účastněž to je, že se stává taková věcička, že nejde rozkliknout hlavní panel. Výborně. Takže na tady malý hrádeček, to se hodí. Vzhledem k tomu, že to je příliš blízko polským hranicím, tak já začnu určitě budovou na pěchotu a výrobcem luku. Jinak to je ten hrad zklamu. Vezmu jízdu, nechám tady jenom část pěchoty a stáhnu se zpátky do Prahy a tam vystavím novou armádu, ze kterou se bude pochodovat kam. To uvidíte. A ty by se hodili dotrénovat, poměrně zkušený. Takže každopádně... Jo, tak nejdou, ráda. Tady by se hodili pár lučišníků. Zatím ekonomika je stabilní, v pohodě. Další věc, když jsou takhle modře označené jednotky, tak se za ně neplatí apky. Jenom tak, pro příklad, pokud to někdo nevěděl. Takže ve městech se nejvíc vyplatí udržovat jednotky, za který vlastně neplatíte v tom městě.